Уважаемый господин президент Международного олимпийского комитета. I declare open the Olympic Games. Should not be used for the solution of political problems. Fundamental Olympic principle. I've grown tired of the words of the single man, saying life is on its every word. Oh man, you don't understand it, man. Koříš trávu. Je to hrozně zvolený teďko. Jsi zvolený, jo. Ale nevadí ti to, když třeba by tě zkontrolovali takhle? Když jsi také zvolený, jako a protože já vím, že to je jako doping, ne? No, tak já nekouřím trávu teďko. No teďko ne, že ty si ho kouřil, že jo? Tak. No taky vidím, že teď tady jíš nějakou čabajku. Ne, jako tak, když mě kontrolují, tak mi to nevadí, že? Tak jako oni tam jsou o to, aby mě kontrolovali, tak... Myslíš, že to je doping, ta tráva? No, tráva, tak... Asi ne. Není to doping, jako asi ničemu nepomůže. Možná naopak. Ale tak... Prej to kazí smysl sportu. Smysl sportu? No, oni to odůvodnili tak, že to kazí smysl sportu. No, ale jako jaký smysl? Já nevím. Že to negativně, že to má negativní dopad na, jako že to kazí dojem toho sportu. Že když sportovec, jako vlastně nějaká v té společnosti nějaká, vlastně ta společnost ty sportovce platí a měl by to být nějaký vzor. Ano. Jo. Tak ten vzor by neměl třeba chodit, být o něm známo, že hulí a že chlastá. Ne, jako že by to měl být pro ty děti třeba nějaký vzor. Nesmí se ti z toho zatočit hlava. Viděli jsme taky ty tvoje spolužačky ve škole. Ve třídě i to tam bylo. Jsou fajn holky, jak ti všichni drželi palce.